Ahoj, tohle je návod, jak si na Synology NAS zprovoznit PHP MyAdmin server. Budeme potřebovat si stáhnout nějaký balíčky z centra balíčků. A budeme si potřebovat stáhnout WebStation, k tomu nějaký PHP, budeme potřebovat Apache, tuším, že vyžaduje Apache, PHP MyAdmin a MariaDB. Po nainstalaci bude chtít MariaDB, abyste si nastavili účet, heslo. Tím se budeme přihlašovat vlastně do databáze, do toho defaultního rootového uživatele. Instalaci všech, až proběhne, tak se dostaneme tady do WebStationu a po instalaci PHP MyAdminu byste tady měli mít PHP MyAdmin. Pak se přesuneme do portálu, vytvoříme si nový portál. Portál webové služby, zvolíme si tady PHP MyAdmin, dáme si tady alias a zvolím si tady PHP MyAdmin 2, protože PHP MyAdmin už mám, takže jsem na dvojku, tam si můžete dát, co chcete. Dám si tam PHP MyAdmin, abych to prostě našel. Dám vytvořit. A zrovna mi to tu vytvoří vlastně ten portál i s odkazem, takže si na to kliknu. Sem si zadám ty údaje, které jsem si vytvořil v té MariaDB a pak si vlastně můžu vytvářet i další uživatele. Takže po vytvoření nového uživatele se můžu přihlásit jeho údajema a sem v databázi. Jak databáze funguje a takový, to si už můžete najít jinde. Tady jenom šlo o to, jak to zprovoznit na NASce. Tomuhle to vlastně funguje, to je všechno, co jsem chtěl ukázat. Budeme se dostávat hloubš do zajímavých témat, který vlastně na internetu je těžko najít. Sám, když jsem si to dělal, tak jsem některé věci nevěděl a hodně těžké bylo pro mě si to najít. Už mě napadlo předtím udělat nějaký video, že by to mohlo někomu pomoct. Takže tohle je všechno odsud. A jestli někoho zajímá víc ohledně mikrotiku webových portálů, tak Captive portál, jo, hotspot prostě. A tak se můžete podívat na další videa, které brzy budou. Zatím takhle ode mě všechno, mějte se.